A zdravím všechny, já jsem Pikachu a tohle je můj redstone návod. Takže dnes si povíme něco o Ungate. Jsou to vlastně dvě páčky, které jsou na sobě závislé. Jak se to postaví? Takhle, takhle. Jsem si to vyvedem, sem dáme dveře, omluvte mě, páčku, páko. Neviděli jste páku? Tady. Sem si dáme redstone a sem páčku. Vidíte, že se nám otevřely dveře, ale když tohle jednu zničím, tak se fakt zavřou. Když tuhle zruším, tuhle zapnu, nic. Když tuhle, nic. Jinak tohle je moje první video, napište mi, jestli chcete nějaký let's play, jestli mám pokračovat, jestli to nemá smysl, to už je, všechno je na vás, to mě je úplně jedno, takže já se s vámi loučím, děkuji za slednutí, lajkujte, odebírejte, komentujte, pa.